Dámy a pánové, v dnešním díle bych se s vámi chtěl podělit o jednu novou informaci, a to je, že za Sušánka Partneři jsem napsal nový e-book, jak investují čeští multimilionáři v roce 2024. A až budete poslouchat toto video, tak na odkazu pod videem si můžete vlastně náš nový e-book, který bude k dispozici vlastně v průběhu listopadu, stáhnout na našich webových stránkách a my. Čím více pracujeme s investory, kteří investují jednotky stovek milionů korun, tak vlastně jsme se zamysleli nad tím, jak tito lidé vlastně investují. A co v e-booku najdete? Najdete tam nějakou základní informaci, koho bereme jako multimilionáře, jaká je charakteristika multimilionáře, rozdíl přístupu investování mezi investory, takzvané, HNVI, High Network Individuals a Ultra High Network Individuals. A proč tito lidé zařazují do portfolia alternativní investice? Jak vlastně multimilionáři přemýšlejí o svým majetku? Jak vlastně sestavují a jakou mají strukturu celkového majetku? Proč je tolik důležité naše čtyřúrovňové portfolio? A proč ho tito lidé vlastně využívají? jak dělají diverzifikaci, co znamená vlastně takzvaně diverzifikace na druhou, proč pro zprávu svého majetku používají švýcarské privátní banky, jaký je vlastně minimální kapitál ve Švýcarsku, a proč chtějí vůbec investovat při Švýcarsko, služby privátních bank, a jak funguje typický lombardní úvěr ve Švýcarsku, a aktivní versus pasivní využívání lombardních úvěrů, business model banky a mnoho dalších vlastně informací najdete v e-booku. Taky takzvaně diverzifikace jurisdikce. Poslední dobou máme zkušenosti, že někteří investoři chtějí otevřít účet ve Švýcarsku, alokují tom nějakou část kapitálu, ale druhou část kapitálu tak chtějí alokovat úplně někde mimo Evropu, mimo ten střední region, ve kterém žijí. A právě tam se hodně nabízí otázka otevírat například privátní banky, americké privátní banky nebo singapurské privátní banky právě v Singapuru. A proč je Singapur vhodný pro uložení majetku jako alternativa ke švýcarským privátním bankám? A na závěr tam najdete takzvané portfolio pro ultrabohaté lidi, takzvané super rich people ze Spojených států, inspirovaný a proč jsou dividendy a dluhopisy, vlastně výplata dluhopisů, dividend pro multimilionáře klíčová, najdete tam detailní rozbor alternativních investic, co je venture capital, co je private equity, private debt, buyouty a spoustu dalších vlastně investičních nástrojů právě v těch alternativních investicích v private equity. A, a na závěr vlastně představení naší společnosti, co děláme a co plánujeme do budoucna. A já věřím, že vlastně tyhle informace pro vás budou zajímavé. A pokud jste investor nebo hodláte své peníze investovat a disponujete právě stovky milionů korun a přemýšlíte například o otevření účtu ve Švýcarsku nebo v Singapuru nebo chcete udělat diversifikace jurisdikce, tak si určitě náš e-book stáhněte.